Čus, tady Beastik, vítám vás u nového videa. Tentokrát se podíváme na mapu Nuke, kterou jsme už odehrali teda s Forcem v nové sestavě tento rok. Jedná se o mapu proti One Shot, kterou jsme bohužel sice prohráli 16-14, ale myslím si, že na to, jak jsme pokazili CT stranu, tak jsme dělali jako dobrý comeback za T-side. A chtěl bych ukázat, vypíchnout tady tohle jedno kolo za stavu 14-12, které jsme vyhráli, které se nám paradoxně podařilo, ale v určitých věcech jsme udělali i pár chyb, které nám potom hráli trošičku do karet, takže podíváme se na to a uvidíme, co to dá. Takže začneme tím, že klasicky děláme náš default, Shock si háže Sticko Smoke, my tady tomuto smoku před dveře říkáme Sticko Smoke, hodí si Sticko Smoke, Indra zapálí na Unimu, Neo zapálí main. Shock se bude s tím smokem chtít dostat do šachty a jenom čekáme, jestli se dostane, nebo jestli nás nebudou pushovat outside. Samozřejmě Shock se na krásný timing dostane do té šachty, takže teď už víme, že momentálně na té mapě máme Shocka v šachtě a jediný způsob, jak můžou rotovat, je přes rampu dolů. Neslyšeli jsme ani rozbít dveře, takže to znamená, že nebo skla dole, takže to znamená, že ani nikdo nešel early do secretu. Takže Shock si kouká jakoby jenom záda šachtu, aby ho vlastně jako týpek přes šachtu nezabil dozad. A momentálně ještě pořád jsme s Forcem a se mnou jsme čekali push červenou, kdyby by pošlo píkovat nebo nehráli agro venek. A teď, když už máme Shocka v šachtě, tak se musíme dohodnout, co půjdem. Idea byla taková, že hodíme dva smoky venek, což znamená, že hodíme tady, my tomu říkáme Denny Smoke a Navi 3, což znamená, že i s dvěma smokama vám to udělá zeď, kde je sice jenom maličká gapa, ale je tam, ale hodně malá a týpek musí být někde tu, z heavenu ani tak to nevidí, takže tyhle smoky používáme, když máme míň smoků, třeba jenom dva nebo tři a potřebujeme ještě jeden do late roundu, tak používáme tyhle dva, aby jsme krosovali venek. Takže bude to pokračovat tím, že budeme jenom holdovat, uvidíme, co se stane, o Shockovi neví a momentálně jdeme házet ty smoky, takže ukážu vám smoky. Tohle je Navi 3 a já budu házet Denny Smoke. Tak teď letí smoky ven. Paradoxně, Force si hodil špatný smoke a tady byla úplně brutální gapa, což za normální okolnosti by tady nebyla. Flashli jsme se ještě na close venek, vyklidoval jsem to, aby neměli vůbec žádné info outside. A chtěli jsme z toho vlastně tím, že já jsem byl za červenou, tak jsme chtěli udělat to, že já budu za červenou, mám jednu rotaci, Shock je tady, má druhou rotaci. S tím, že tady samozřejmě byla taková gapa, že FPS, když rotoval z heavenu, tak viděl, že nemůžeme jít do secretu, nebo byli bychom fakt jako hloupí, kdybychom do toho secretu šli a viděl, že tam je gapa. Jako fakt velká, takže si holduje jenom main a víceméně tím, že Synix pušnul rampu, tak oni stackovali horní. Což nám zase paradoxně hrálo těch karet, to, že tam byla ta gapa a FPS to zjistil a věděl to a měli to nakolované. A nikdo tím pádem jako nestahoval dolů. A všechno tady tohle bylo dobře pro nás. Takže teď už vlastně máme loklou šachtu, nikdo nemůže rotovat dolů. Nikdo nemůže rotovat dolů přes secret a jediný způsob, jak můžou rotovat, je přes rampu. S tím, že to jsme samozřejmě teďka věděli, my jsme chtěli jít prvně na horní, ale tím, že vlastně jsme měli úplně všechno, tak jsme šli do rampy a Indra velice chytře v 0.50 si vyklíruje takový angle, což bych v životě nikdy jako neklírnul podle mě a vyklíroval nejdůležitější jako angle. Tekli jsme rampu, zapálili jsme pod heaven, byla škoda, že Indra nepočkal, až se rozhoří ten molotov víc a umřel úplně zbytečně, ale jinak víceméně teďka už se stalo přesně to, co jsme čekali, že Shock nemůže přes rampu, a hlavně nemůžu přes secret rotovat. Jediný způsob, jaký můžou rotovat, je přes rampu. Já zabiju jednoho v secretu a teď už jenom zdržuju čas. Tak, tohle bylo všechno. Děkuju, že jste se dívali. Doufám, že jste se něco přiučili. Bylo to sice takové hodně narychlo, ale s Forcem jsme ještě neodehráli hodně zápasů a musel jsem vybrat aspoň něco. Svým způsobem řekl bych, že tady tohle kolo bylo docela dobře zahrané. Je vidět, že i někdy se v těch kolech, když se něco jako pokazí nebo tak, tak vám to může zahrát do karet, nebo může to být i dobře pro vás. Takže ne vždycky špatný smoke je ten špatný a může vám to pomoct. Takže díky za sledování, dávejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čus!